Dobrý den, přátelé. Ve videu na říjen roku 2023 budu mluvit o znamení vah a archetypu, které představuje, a o nejdůležitějších astrologických událostech, které nás čekají v říjnu, eventuálně i dále po říjnu. 14. října je novoluně ve váhách, což je také zatmění slunce. A 28. je úplně k bíku, což je zároveň zatmění měsíce. Slunce je do 22. ve váhách, potom je ve štíru. Merkur je do 13. ve váhách, pak je ve štíru. Venuše je ve lvu do 9. pak je v paně. Mars je do 12. ve váhách, potom je ve štíru. Jupiter retrogradní v bíku, Saturn retrogradní v rybách. Uran retrogradní v bíku, Neptun retrogradní v rybách. Jediný Pluto je direktní od 11. října, a to v Kozorohu, ze všech ostatních velkých planet. Lepší dny v měsíci jsou 3. říjen, když je Merkur v trigonu s Plutem. Potom 20. když jsou Slunce a Merkur v konjunkci. Potom 22., kdy Venuše Jupiter tvorí trigon, a 31., když bude Venuše v trigonu s Uránem. O těch trigonech s Venuši ještě něco dodatečně řeknu. 8. října Mars, který bude ve váhách, vytvoří kvadraturu k Plutu, který je v Kozorohu, což je velice náročný den. Tato kvadratura je na 27. stupni kardinálních znameních, tak kardinální znamení by si tenhle den měli dávat pozor. A jak můžete vidět z toho, co již bylo řečeno, od 9. do 13. se energie pomalu mění, protože Pluto se stává direktním tuhle dobu a osobní planety mění znamení. Hned poté, po 14. říjnu, bude novoluní ve váhách a zatmění slunce. Prvních 8 dní měsíce je energie podobná té v září a potom nastává jakýsi vzestup. Když je slunce ve váhách, tedy od 24. září do 23. prosince, přichází čas měření osudu. Nebo je čas na souzení. Jak? No, protože je slunce ve váhách. Vysvětlíme si to. Zajímavé je, že Saturn je ve váhách povýšený a pomáhá váhám správně měřit a posuzovat. Můžeme říci, že od jarní do podzimní rovnodennosti vládne slunce a od podzimní do jarní rovnodennosti vládne Saturn. Rok se tak dělí na světlou a tmavou půlku a samotným váhám se nejvíce líbí černo-bílá barevná kombinace. Vždycky je v říjnu čas na černobílu, nebo kontrastní barvy, modra s červenou, třeba zelená s růžovou, to je podobné. Starý srbský kalendár, kterému někteří říkají starý slovanský kalendár, stejně jako mnoho dalších starých kalendárů, ví, že rok je rozdělen na dvě části. Dvě jsou části, teda dva jsou v podstatě základní ročná období. Tyhle dvě části určí polarita světla a tmy. A to dokazují svátky, které se slaví v jedné a v druhé části roku v spoustu starých kalendářů. Svět však není tak černobílý, to nám připomíná taoismus, který říká, že to, co je temné, obsahuje v sobě světlo a světlo v sobě obsahuje temnotu. A jedině tak mohou tyto dvě polarity koexistovat. V křesťanském kalendáři drží váhy v ruce archanděl Michail, který se slaví o něco později v listopadu, ale má podobnou funkci – měry duše. Všichni snadno přijímáme zkušenosti, které jsme získali prostřednictvím našeho světlého principu. Ale je pro nás velice těžké přijmout svoji temnou stránku. Tuto temnou stránku v astrologii představuje Saturn, a Indové ji považují za tu tmavou stránku za součástí karmy. Jinak Saturn je známý jako planeta karmy.
Duhovní vědi učí, že neexistuje žádný osobní a duchovní rozvoj, dokud nepřijmeme svou temnou stránku a neintegrujeme své karmické zkušenosti. To je to, čemu Jung říká stín. Na mém webu je o tom seminar s názvem Kráska a zvíře. Je to můj nejprodávanější seminar, tak pokud máte zájem o to poznat tu svoji tmavou stránku a z ní se spřátelit, tak vám velice doporučuji ten seminar. Samozřejmě každý rok slunce prochází znamením váh, takže se posuzuje, soudí mu někdo každý rok. Ale pozor, to se odehrává i každý den. Protože čas váh ve 24-hodinovém cyklu je 6 hodin odpoledne. A stejně tak každý z nás žije stejný příběh jako slunce. Protože slunce je symbolem našeho vědomí. Když Saturn je symbolem našeho nevědomí, teda ty karmy, kterou schováváme a nechceme o ní vědět. Takto pravidelně procházíme cykly. Stavu vědomých a nevědomých a tím dospíváme, nebo chcete-li, poznáváme sami sebe, protože obě fáze mají smysl a jsou nezbytné v procesu sebepoznání. Znamení váh jsou rovnováhou temnoty a světla, muže a ženy, aktivního a pasivného principu a tak dále. Teda je to kombinace všech protikladů, to je váha. A já jsem o tom mluvila ve staršímu videu, který je na YouTube, jmenuje se Váhy, mýtus, charakter a příběh. Koukněte se na video, pokud se chcete seznámit s tímto archetypem. Váha vládne Venuše. A tak se nabízí otázka, jak může Venuše plnit tak důležitou funkci toho soudce, známe-li jako královnu vášně. Jde o to, že Venuše má mnoho podob, a dokonce i ženské asteroidy představují některé její formy, což jsou jinak ženské bohyně, ty ženské asteroidy, ale jsou pouze formy samotné Venuše. Takže ty formy jsou Pallas Athena, Ceres, Juno, Vesta a třeba i nějaký jiný. Když je slunce ve váhách, Venuše se promění v Pallas Athenu. Teda má zavazané oči, aby mohla soudit nestranně. Určitě víte ty představy starý antický, že ta Athena má vázané oči a má meč v rukách. Nebo má sovu na ramene. Váhy jsou jinak znamením bez emocí, znamením hladného elementu vzduchu. Protože jejich úkolem je přivést každého do stavu uvědomení si své hodnoty a přijetí následku svých činů. Pozor, tady mluvím na úrovni archetypu, ať se nelékají váhy, protože váhy hned řeknu, ale já nejsem necitlivá. No, každá váha musí mít něco z toho archetypu, ale já nemluvím teď o lidech, o tom archetypu mluvím. Teda není zde místo pro emoce a soucit. Připomínám, zde je Saturn povýšený ve váhách, že jo? Dokonce to je jedna z jeho nejlepších rolí, když je soudce ve váhách. Nebo obchodník. Což taky má tu váhu v rukách a měří zboží, peníze a tyhle věci. No, váhy nám připomínají, že naši budoucnost jsme si vytvorili svou minulosti. Pokud se nám nelíbí, tak máme popřemýšlet, co bylo a proč je to tak. A teď si představte, že v říjnu tohoto roku, teda v roce 2023, nadešel čas měřit duše a soudit, jako nějaké srovnání účtu. To je dále zdůrazněno zatměním slunce, které bude ve váhách. Zajímalo by mě, komu by se mohlo soudit. Třeba neokolonizátorům nebo neofašistům? To by bylo úplně úžasné, kdyby tomu takhle bylo a můžeme i doufat, že třeba takhle i bude. Zatmění slunce ve váha 14. října znamená konec ve velkém stylu. Jinak zatmění slunce často symbolizuje konec nějakého panovníka nebo konec nečí vlády. Takže tady se něco připravuje. O rýnových zatměních se mluvila ke konci videa pro září roku 2023, potom ve ročnímu videu na rok 2023,
Potom naposledy ve videu, který jsem natočila v Konstantinopoli, teda v Istanbulu, nazvanému Pádu impérií. Takže já tady nebudu opakovat to, co jsem už řekla. Pokud máte zájem, koukněte se na ty videa a uvidíte, co říkají Jeanova zatmění. Ale teď řeknu něco, o čem jsem třeba doteď nemluvila. Totiž tam, kde je jedna forma Venuše, je jiná. Proto tam, kde je souce, tam je i úplatek, teda peníze. Venuše v astrologii symbolizuje peníze a schopnost přitahovat to, co člověk chce. Teda symbolizuje taky naše touhy, nebo samotný zákon přitažlivosti. Dá se tedy dále očekávat, že dojde jako obvykle k pokusům o podplacení soudce. To je pokračování toho příběhu. Saturnovi nevadí ani přijetí úplatku. Víte? Sice moc dobře ví, co přijde potom, ale prostě lehce podlehne. Dále vidíte, že v Bíku je 28. října zatmění měsíce, je to poslední na ose Bík štír. A co je důležité? Je důležité, že je vládcem Bíka, stejně jako Vah, opět ta Venuše. Bíku však tento archetyp dostává novou podobu, už to není Pallas Athena, je to spíš Afrodita, svudnice a milenka, často je to i Ceres, teda Demeter, což znamená matka zem a mají nějaké jiné podoby. V důsledku těchto zatmení tedy můžeme očekávat četné ekonomické a finanční výzvy na globální úrovni. Řeknete si, proč výzvy, proč nejde něco jednoduše? No, protože samotná Venuše, která je vládkyní obou zatmění, v druhé polovině měsíce v její nejslabší možné pozici, teda je v pádu, jak se tomu v astrologii říká, což znamená, že je ve znamení Panny. Zajímavé také je, že zatmění na ose Beran váhy, která potrvají v letech 2023 a 2024, hovorí o válce a míru. Obě věci jsou tady. To znamená, že oboj bude tématem. Někdy více válka, někdy více mír, teda diplomacie. Z historie víme, že války se vedou kvůli penězům a ideologii. V říjnu bude zdůrazněna ta první, ty peníze, ten první důvod. Efekt zatmění potrvá pravděpodobně ještě půl roku a jinak jsme na něj připravovaní pár měsíců už. Zatmění v Bíku, poslední v naší době, další bude až za 18 let, prosím vás, předznamenává významné změny ve světové ekonomice a v měnové politice. Asi se objeví nové měna brzy, nebo možná více nových měn, jak se to říká, některý digitální, některý ne, uvidíme. Dále, protože máme tu Venuši, jaký máme teď, to znamená, že dlužníci nechtějí platit své dluhy, a i kvůli dalším celestiálním událostem víme, že budou směrovat svět k ekonomickému kolapsu a budou pracovat na rozšíření válečných konfliktů, jo, aby ty dluhy neplatili. Jinak o tom neříkají jenom zatmění. Tak je Saturn a Neptun v rybách. Takže když se dluhy nahromadí, vyvolá se válka, aby se všechno anulovalo. To jsme viděli nedávno v historii, to se opakuje pořád a připravuje se zase, ale zajímavé je, že podzim roku 2023 je velice klamný a že se to nemusí povést. To, že je také v souladu s agendami, to je slovičko, které posledních pár let hodně používáme a mnohé z nich již známe. Řekněme si, o co jde tady, jo? Protože jsou ještě lidé, kteří o tom neví. Teda mají přijít nějaké nemoci, potom falešná léčba a to, aby se stalo jakési vylidňování, nebo oni říkají depopulace. To se může vyvolat i tak, že se vymyslí nedostatek jídla a vody a klimatické změny, zničí třeba lidem domy a podobně. A všechno to dále povede k tomu, že je nezbytné snížení oxidu uhličitého. No, jak by se snižoval ten oxid uhličitý, ptáte se?
No tak, že lidé a firmy budou platit za vzduch a tím by to jakoby pomohlo, prosím vás. Tyhle peníze by si někdo bral. A stejně ty lidé zůstanou i bez auta. A ještě i bez možnosti pohybu. Teda budou zavřeny v takzvaných 15-minutových městech, kde budou mít vše na dosah ruky, ale to bude bohužel koncentrační tábor, digitální ošem, ze kterého se nelze dostat, protože se aktivují antény a ty omračí každého, kdo prekročí čáru, která je neviditelná, on je pouze digitální, tak jaký ten náš nepřátel v roce 2020 byl neviditelný. A pak potom přijde jedna vláda, jedna měna, teda jedno rozhodovací centrum řízení. A v tom momentě se objeví velký bratr, ovšem virtuálně. Jinak ten bratr by měl by mít různé podoby, jako naše Venuše z toho příběhu dnešního, a všechny by mu věřili a on by rozhodoval o tom, kolik váží duše čipovaných biorobotů. Teda oni by se dostali do té pozice, kde je teď Bůh, to, čemu říkáme moudrost vesmíru. Zní vám to možná vtipné, jako z nějakého filmu nebo z knihy, ale bohužel to tak vtipné není, něco z toho jsme už zažili nebo zažíváme, klidně bychom mohli zažívat dále, pokud budeme ovečky. Bohužel můžu říct si, utopie a dystopie tohoto typu jsou našemu světu známy. My jsme to zažili v roce 2020, co říct o druhé světové válce nebo nějakých jiných systémech, kde podobné absolutně šílené věci byly aplikovány, třeba v minulém století máme fašismus a komunismus. Měli bychom pravidelně sledovat denní ve světě, protože oni nám všechno říkají, takže my se lehce můžeme informovat o tom, co se děje. Jen důležité je všechno číst obráceně. Protože ve zvraceném světě je normální jev, že všechno je obrácené, než se říká. Nebo než do posud bylo. To jsou ty obrácené hodnoty. Takže když se civilizace hroutí, prostě všechno musí být obráceně, než doteč. Já jsem mluvila o tom ve mém videu, který se jmenuje Éra vodnáře a její stín. Třeba máte to tam. Nebo jinak i v jiných nějakých videích. A teď vám řeknu příklad. Vemte to jako příklad summit o novém finančnímu paktu, který se konal letos v létě v Paříži, kde se hovorilo o změně klimatu, o podobných nebezpečných nesmyslech. A teď se podívejte, poslechněte si, prečtete si, k čemu dospěli nebo co navrhují a otočte to vzhůru nohama, prečtete si to pospátky a budete vědět, co připravují. Takže, pokud říkají o tom, že chtějí dát jídlo chudím, to znamená, že chudí chtějí, aby ty, co jsou chudí, zamřeli bez jídla. Pokud říkají o ochraně přírody, to znamená, že chtějí zničit přírodu a tak dále, ječte. A uvidíte tam spousta informací. V některých videích jsem řekla, že si nemyslím, že se bude opakovat agenda strachu z nemoci a z toho, co bylo v roce 2020, a to kvůli Saturnu a Neptunu v rybách. Ale rozhodně můžu pokračovat se změnou klimatu, způsobovat hlad a šířit strach a klam jiným způsobem. Bez ohledu na všechno, co přijde, to také přejde, tak je důležité, abychom se nebali a abychom si žili normálně svůj život. Důležité je ale také vybrat si, na které světové straně budeme. Zda na ty černé nebo na bílé, protože pozor, Tao se pořád otáčí, donedávna třeba lépe bylo žít na západě, třeba teď bude lépe žít na východě a podobně. Váhy beran, bík a štíry jsou na životní křižovatce. Některý z nich jsou již o krok dále, některý tam teprve přijdou. Všichni máme tato astrologická znamení někde v horoskopu, takže všichni bychom v říjnu měli čekat a poslouchat, naslouchat.
Od 19. do 29. října nedělame žádná důležitá rozhodnutí, spíš nasloucháme a přemýšlíme, co dělat. Jinak pokud se nám v tuhle dobu stanou důležitý velký věci nějaký, jakýkoliv byly, tak jich přijímáme, samozřejmě to už nemůžeme ovlivnit. Každé zatmění přináší příležitost ke změně a je jen na nás, jak je použijeme. Je to takový zvláštní moment, kde se propuje univerzální vědomí s lidským vědomím a kdy se věci můžou začít dít jinak. Řekli jsme, že ve dnech 22. a 31. má Venuše pozitivní aspekty k Jupiteru a Uránu. Tyto dny jsou dobré pro pochopení toho, co je třeba dělat. Zatímco aspekt 22.10. přináší důležité poznání, 31.10. přináší možnost harmonických změn, ať už se týkají změny ve vztahu, nebo změny hodnot, nebo něčeho jiného. Od 10. října je však Venuše v pádu, jak jsme si řekli, to je ten háček, tedy je ve znamení Panny. Venuše je tedy ve slabé pozice, zatímco se odehrávají všechny tyhle důležité události, které jsme popsali, a ona je jim vládkyni. Změny k lepšímu nám nepřijdu rychle nebo najednou, ale to nevadí, buďme moudří, trpěliví a pokorní jako znamení Panny a všechno přijde včas. Střelci, bíci a Panny by si měli dávat pozor na eventuálně nějaké klamné štěstí, které by ty aspekty 22. a 31. mohly přinést. A pokud je možno v tyto dny nezačínat nic nového. Zvlášť tyhle znamení, ale to platí pro všechny. Na konci videa se krátce zmíním o mundaní astrologii. Mluvila jsem o tom, že 14.10. bude takzvaná velká americká eklipse, nebo velké americké zatmění. Je tak pojmenováno, protože je viditelnost celého amerického kontinentu a je možné, že předznamenává tu velkou změnu pádaty impérii. No, ale chci říci, že Čína je tradičně považována za znamení, manifestuje ten archetyp váhy a i svůj státní svátek slaví ve znamení váh. Čína letos a příští rok čelí velkým výzvám a bude muset opustit některé ze svých předchozích cest, protože jižní úzel je ve váhách. To je jeden z těch bodů, který symbolizuje ty eklipse. Víme, že globální prediktor připravoval Čínu na to, aby se stala novým technokratickým centrem světového řízení. Dosavadní ty centry světového řízení nebyly technokratické, teď je to novost pro nás všechny. No, ale teď je otázka, zda Čína bude mít sílu a chuť se tomu postavit nebo ne. Uvidíme, co bude. Je to velká, velká výzva. Já myslím, že brzy uvidíme, třeba na podzim, co čeká Čínu nebo ten její region, protože je možné, že tam budou nějaké události. Ještě jednou bych ráda zmínila, že Pluto je direktní od 11. října, teda ten samotný den, 11. říjen, je sám o sobě kritický, tak si dáváme pozor ten den, zvlášť pokud máme planety kolem 27. stupně kardinálních znamení. Připomínám, je to váha, je to rak nebo krab, je to beran, kozoroh a to je všechno, 4. Tento pohyb Pluta spouští události na makroúrovni, jenom ne hned, víte, on si dává na čase, nepospíchám, ale na podzim se začnou dít velké věci. A mnohokrát jsme mluvili o tom, že Pluto v kozorohu zcela a nevratně mění vládnoucí struktury ve světě. Mimochodem, po tom tranzitu můžeme říct, že už nejsou žádní starí kozorozi. Ty, kteří tvrdošině se drželi starého pořádku a nějakého zavedeného způsobu vládnutí a života. Takže ten jakýsi konzervativní život starého typu zmizí z naší planety na dalších 250 let.
A to platí jak na světové úrovni, tak i na individuální úrovni. Takže nejenom, že ti, co vládli, už nebudou vládnout, ale každý kozoroch je natolik pretransformovaný, ten člověk kozoroch, že jo? Že on už prostě vůbec nebude fungovat tak, jak byl zvyklý, bude mu trvat leta, než se probere, a my vedle sebe už ty prostě kozorozy nebudeme mít. Již v lednu 2024 bude Pluto opět ve vodnáči a nám bude stále jasnější, že si musíme vybrat mezi robotizací nebo osvobozením člověka. A je docela možné, že na určitou dobu bude svět na základě této volby polarizovan nebo nejak rozdělen. To se ukáže. A to je prozatím vše, co jsem vám chtěla říci v říjnovém videu. Na webovkách je video lekce o zatměních, ve váhách a v Beranu, nebo ještě video lekce o Saturnu, který transituje skrze ryby. Je tam spousta horoskopů na rok 2023. Tam jsou video lekce o nejdůležitějších transitech naší doby a tak dále a tak dále. Také newsletter je už i na webovkách. Je tam spousta materiálů, koukněte se, zda vás něco bude zajímat. Dále v sekci služby je ta moje nová metoda, o které už nějakou dobu mluvím. Jmenuje se změna kodu, změna percepce. Vinula se mi v práci s klienty v posledních letech a už ji učím. Takže vy se můžete objednat u mě na konzultace nebo můžete přijít do Prahy, do Maitreji, jestli se chcete školit a naučit se používat tuto metodu. Od října se skupina rozdělí na začátečníky a pokročilí. A lekce pro začátečníky budou v říjnu a prosinci, teda budou to 3 lekce dohromady, abych takhle umožnila lidem naučit se základ a aby potom i oni mohli jít na ty další lekce, které mám pro pokročili. Všechny informace jsou na stránkách symbolického myšlení. Taky v únoru pojedeme na Šri Lanku, jak už víte. Vítám všechny, kteří se chtějí připojit. Dnes se cestování na dlouhé vzdálenosti bere jako samozřejmost, ale dříve tomu tak nebylo. Dříve se vědělo, že čím dále člověk cestuje, tím více se o sobě dozvídá. Dá se říci, že každá dlouhá cesta je pouť. Tak informace o té naší pouti na Šri Lanku najdete na mých webovkách také. Osobní konzultace si se mnou můžete domluvit, zabývám se astropsychologií, duchovní astrologií a feng shui, takže nezabývám se tolik tou klasickou astrologií, která předvídala. Jinak doporučuji všem, kteří sledují tato videa, až se trochu naučí základy astrologii. Já k tomu mám online školu astrologii, ale jsou i knihy, všechno jiné na internetu. Videa a videolekce, které jsem vám doporučila dneska, najdete pod tímto videem na YouTube. Pokud se vám video líbilo, lajknete prosím, přihlaste se na můj kanál a já vám moc krát děkuji předem. Přeji vám štěstí a šťastné změny. A brzy na viděnou.